Prostor před kulturním domem v Petřvaldě zaplnily oblíbené farmářské trhy. Velká nabídka dobrot přilákala mnoho návštěvníků, kteří přišli ochutnat, nakoupit, ale také se pobavit nebo něčemu naučit. Dneska jako každoročně pořádáme velikonoční jarmark pro občany města a i mimo petřvaldské. Samozřejmě jsou všichni vítáni. Máme taky kulturní program připravený pro všechny účastníky. Připravili jsme vlastně dneska poprvé stánky venkovní. Loni to bylo vlastně uvnitř. Všecko dneska letos to máme venku. Z vystoupení vystoupí mateřské školy, vystoupí základní školy, vystoupí základní umělecká škola se svými programy, takže se máme na co těšit. Dneska si můžou koupit úplně všechno, máme tady stánek s občerstvením, sýry ze Slovenska, z Holandska, holandské goudy, jestli máte ráda sýr, doporučuji ještě si odchutnat. Sýry, ovčí sýr, brinza, žinčica, tvaroh, jogurty, tady vidíte čerstvě pražené oříšky, lískové, arašidy, kešu, mandle, samozřejmě platí uzené maso, patří k Velikonocům, takže uzená masa, frgály, koláče, tady ještě výrobky ze dřeva, no a samozřejmě velikonoční dekorační zboží. K velikonočnímu jarmarku patřily také ukázky tradiční lidové tvořivosti. Zájemci si tak mohli třeba vyzkoušet, jak těžké je uplést velikonoční pomlásku nebo ozdobit kraslice voskem. Já maluji bílým voskem jako voskovkou české výroby a prostě může se malovat třeba děti na hnědé vajíčko, aby to prostě vyniklo, anebo se barví vajíčka, ano, a na to se to barví. Potřebuje se k tomu kahánek, prostě, aby to rozehřívalo prostě tu voskovku, no a může se, až špendlík a může se natírat. Já už umím jako plést ten karamáč od 6 roku. Jsem Jihomoravák od Znojma a tam prostě chlapec, který neuměl plést karamáč, jo, tak ten byl jako trošku jako na posměch. A tak jako vždycky před těma Velikonocema jsem nařezal prutky a ukazoval jsem těm dětem, jak to prostě, aby ta tradice zůstala. Pletu to poprvé, jako docela těžké to vypadá, ale jako když se asi naučí ten princip, tak to už to bude lehčí.